Já bych ještě začala o něco dřív, jako když jsme ty děti neměli a kdy to bylo před těma 22 letama, kdy jsme prožili takovou krásnou pouť s Lubošem. Bylo to s Lubošem, já s ním, on se mnou, ale přitom jsme tam spolu vlastně fyzicky vůbec nebyli. Byli jsme tam každý sám. Já jsem byla tenkrát v období, kdy jsem hledala, strašně moc jsem hledala kluka. S jedním jsem se rozešla a věděla jsem, že to bylo správně, jsme se rozešli, vůbec jsme se k sobě nehodili. A teď já jsem najednou stála a říkala jsem si, kde já najdu kluka, který mi dá takový pocit jistoty, že je ke mně a že si budeme spolu rozumět. Já jsem mimochodem byl tehdy v tom období, kdy jsem hledal děvče a zrovna jsem se s jedním rozešel. Já jsem nevěděl, že to zařídila má žena. A já jsem nevěděla, že to zařídil můj muž, protože vlastně my jsme se oba dva ocitli v Čenstochově. Je to nádherné poutní místo. Já se vůbec divím, jak nás tam Panna Maria tenkrát dotáhla, protože já jsem byla nevěřící. Luboš tenkrát taky byl nevěřící, ale měli jsme přátelé, kteří jen tak náhodou jeli přes Čenstochovo a já jsem měla s nima tenkrát a říkali, tady je to pěkný, pojď, podíváme se tam, tam je prý takové hezké obraz, mrknem na tom. Měla jsem kamarády umělce, tak oni odborným okem zkoumali ten obraz a mě ten obraz asi začal říkat, něco prostě krásného, něco, jsem v tom cítila takovou jistotu, prostě na mě hleděla tvář, která jako by říkala, všechno mi řekni a pověz mi, máš určitě nějaký trápení a tak já jsem tam tak seděla mezi těma lidma, říkala jsem tak potichu, já nevím, kdo seš, ale prosím tě, pomoz mi, já potřebuji nějakého kluka, který jak by se ke mně hodil a s kterým by to bylo prima, který by mi i holky záviděli. A tak jsem to tam sypala ze sebe, samozřejmě potichu, aby to nikdo neslyšel. To jsem byl já. A vůbec jsem tenkrát netušila, že Luboš tam v tu samou dobu je a říká nebo šeptá něco podobného. No, já jsem byl muzikant a kamarádi říkali, pojeď tam, tam je tako, tam bude spousta lidí, ale taky jsou tam Krišnovci a tam je ta muzika indická a je to bezvadný, a tak já jsem tam jel. Ono to sice bylo bezvadný, ale mě přeci jenom víc, než ta muzika, mě trápilo to, že nemám nikoho k sobě, koho bych potřeboval. A tak jsem tak, dneska už tak nechodím v džínách, tam před... Takhle v těch džínách jsem před tím obrazem tam byl a tak jsem tam jako říkal to, co mě trápilo. Panu Maria, ty vidíš, jak na tom jsou, já bych tak strašně moc potřeboval ženskou a tolikrát jsem se spálil, tolikrát to nevyšlo. A ač jako nevěřící, tak já jsem tak nějak vnitřně cítil, že to má být ta jedna jediná na celý život. S tím jsme se rozešli, aniž jsme se tady se Stáňou tam setkali, aniž jsme o sobě věděli, abychom se náhodou potkali 29. listopadu roku 77 u mě na domě, na Moravě, na tom krásném kopečku nad Hanou, kam Stáňa omylem přijela, protože si myslela, že tam bude Slezina Big Beatu. Byla, ale v počtu mužů jeden a to jsem byl já. Slovo nedalo slovo, sice nic jsme si neřekli, ale přestože jsme si nic neřekli, tak jsme asi nějak usoudili, že k sobě patříme a proti všem zákonům, ale abyste věděli, že v životě každého je to úplně jinak, tak jsme se za 50 dní brali, dneska je to 22, téměř 22 roku od té doby. Takhle, jak to povídáme, tak to zní možná tak jako trošku nevěrohodně, ale ono to tak opravdu bylo. A možná to i zní trošku tak idealisticky, jako takhle by to mělo být, dva se potkají, zamilují se, ještě to mají vymodlený, no to je paráda.
My jsme se vzali a pak nám začal takový ten život zžívání. My, když jsme se měli, tak jsme byli s jedním manželským párem, který vlastně odpoledne bude mluvit jako o přípravě snoubenců a říkali, no, víte, jako minimálně tak rok, aby spolu chodili, to je taková ideální doba, aby se poznali a potom se vzali a tak my jsme tak jenom se hrbili, protože my jsme se vzali opravdu za ty 2 měsíce. Ale nás to opravdu potom čekalo a všechno jsme si vlastně museli prožít, a i tu dobu zžívání a všechny takové ty trable, které jsme už slyšeli tady předtím. Měli jsme to stížené s tím, že jsme hned, jako se nám narodili děti a bylo to jedno za druhým a ta doba nebyla vůbec jednoduchá. Já bych to ještě jako nějak doplnila tím, že vlastně tím, že jsme šli do té Čenstochové, a potkali jsme potom hodně dobrých kamarádů, kteří věřili v Boha a tu víru nám předali, tak jsme se do toho opravdu s takovou vervou pustili. Chtěli jsme prostě se odevzdat, tak jak jsme to cítili, jak jsme to prožívali. Jsme cítili, že jsme dostali obrovský dar, už jenom v té prvotní modlitbě, ten dar jeden druhého. A tak jsme jako se tak nějak odevzdali Bohu a říkali jsme, tak teď nás tady máš a použij nás, jak jako potřebuješ, jak cítíš, jako že to je pro nás dobré. Ono to bylo zpočátku takové krásné, že měli jsme jedno dítě, druhé, třetí, čtvrté. Já už jsem začala potom pochybovat, jestli je to opravdu tak správné, když jsem to začala tak trošku doma nezvládat a tam se mi povalovala halda plínek a tam se připalovalo v hrnci cosi. A nebylo to nic jako takové jednoduchého. Ale představte si, že v tu nejtěžší dobu, kdy jsme fakt už si mysleli, že to jako nezvládáme, a i mezi sebou, a i jako s dětima, tak takovým zvláštním způsobem, myslím, že to byla babička Lubošová, říkala, hej, ty Luboši, tam na půdě mám jakýsi obraz, opraž to a možná se k vám bude hodit. Jsme tenkrát ty stěny měli trošku ještě takový holý, tak jsme si říkali, fajn, aspoň to tam bude takový plnější. A tak Luboš to obrášil a přinesl doma, představte si, on to byl obraz paní Marie Čenstochovské. A tak jsme si to pověsili na tu stěnu a musím říct, že doteďka jako se na ten obraz dívám. S takovým jako poděkováním, že i když je to někdy těžký a nebo fakt to není jednoduchý, tak prostě máme takovou posilu tam nahoře a ta nás nikdy nenechá ve štychu. Ono je to tak, že ze začátku to opravdu jde samo, když člověk stojí před tím oltářem a říká, slibuji ti lásku, úctu a věrnost, tak moc nemyslí, aspoň já se přiznám, na to, co se za těma slovama skrývá, zvlášť když má vedle sebe takovou ženskou, tak ty myšlenky jsou úplně o něčem jiným. My jsme se brali 11. února, ani jsme to tušili, na svátek Panny Marie Lurdské. V Praze vlastnil jsem tehdy dům a auto. Ten dům je zhruba 150 let starý a předtím tam stálo jenom takové románské osídlení. A to auto nebylo až tak nejnovější, bylo taky 50 let staré. A my jsme se v něm 11. února vydali na svatební cestu, která by měla být zakončena svatební noci. Takže na ten slib jsem hned jako tak až moc nemyslel z toho počátku, co to říkám. Po té cestě jsme s tím autem skončili v závěji, dopředu to nešlo, dozadu to nešlo. Poblíž byla hospoda, tak strejcové nás tam uklidnili, že v životě to chodí všelijak, aby jsme nestráceli naději, že se z toho dostaneme z té závěje. Tak nakonec nevěsta zatlačila, ze závěje jsme se dostali, nevěsta s jedním střevíčkem, do dneska ho doma má schovaný, druhý tam někde zůstal. No a nakonec i ta nádherná svatební noc byla, protože tatínek Stáně byl ředitel malé vesnické školy a hostů bylo mnoho, na nás zbyla jenom malá zborovna, do které se vešlo jedno nafukovací lehátko, ale stejně na tu svatební noc nikdy nezapomeneme. Super.
No, ten život jsme si představovali od začátku každý trošku jinak. Já v tom, že jsem muzikant, takže budu hrát, mám ženu, krásnou ženu, tak náš manželský život bude manželský, pak rodičovský se vším všudy, co k tomu patří. A nějak bylo, nějak bude a Pán Bůh se postará. To byly tak velmi mlhavé obrysy o tom, jak bude vypadat naše manželství a rodina. Počty dětí jsme do toho, aspoň já jsem do toho příliš nemíchal. Stáňa pochází, já pocházím ze dvěma, jako se dvou sourozenců, Stáňa ze čtyř, takže když jsme to dali dohromady 2 + 4 děleno dvěma, vyšly nám 3, Stáně vyšly 3, takže si říkala, tak ty 3, to by mohlo stačit. 3 už byly a ono to šlo pořád nějak dál. My máme 11 dětí, nejmladší jsou 2 roky, nejstarší je 20 let. Prvních 6 bylo holčiček, takže děvčátek. Kateřina, Kristýna, Markéta, Adéla, Barbora, Aneška, to jsou nádherná jména. To se dobře pamatuje. No a tak jako naše okolí, tomu to bylo jasné, oni jsou to sice blázni, ale jako on chlap, když on toho kluka přeci jenom by rád měl, takže když 6 děvčátek bylo, a jako 7. se narodil chlapec, tak všichni kolem do klasy oddechli. Mají co chtěli, tak už dají pokoj. To bylo divu, když jako jsme pokoj nedali. Vlastně potom prvním synovi se narodili další 2 kluci a já jsem ještě toužila teda potom po holčičkách, protože těch hrabířů jsem měla plný zuby. Tady jsme potom čekali další, tak jsem si říkala, no kdyby to byla holčička, to by byla paráda. Takže se potom na závěr ještě narodili 2 holčičky, který mám taky plný zuby občas. Ale fakt, že jim nechávám na dost dlouhý vlásky a pleteme copánky a je to takový hrozně hezký. Možná, že bychom vás rádi i povzbudili v tom, co vás čeká, tím naším svědectvím, že jsme nevěděli, do čeho jdeme. V životě to bylo úplně jinak, než jsme si to naplánovali. Jsme úplně něčím jiným, než pro co nás život a naši rodiče vybavili. Já jsem vystudovaný chemik a posléze muzikant a dneska pracuju v církvi. To je o něčem úplně jiném. Stáně je grafička. Měsíc pracovala jako uklízečka, nyní je 22 roku jako uklízečka na mateřské dovolené. Grafiku dělá s dětma. My jako umělci jsme počítali s tím, že Praha nejméně, pokud ne něco většího, protože kde jinde se velcí umělci uplatní. My jsme se v Praze neupíchli, neměli jsme kde střechu nad hlavou a museli jsme chtě nechtě zpátky na Moravu, na vesnici, aby toho nebylo málo, tak ještě na polo rozpadlý domek na samotu, kde je odevšad všude strašně daleko, všude se musí jezdit, všechno se musí nosit, zařizování je všude jinde, jenom ne tam, kde bychom potřebovali. Máma musí zůstat doma a na tu spoustu hladových krků a na co hladových, kolik stojí CDčko dneska. Nástup této počtem mých dospívajících dcer, tak jako otec arcibiskup by mohl přidat. A víte, já vám nebudu povídat, jak jsme to zvládli. Já kolikrát nevím, jak jsme to zvládli. Já vás můžu jenom povzbudit, že těch 22 let jsme přežili ne možná bez ztráty květinky, ale přežili jsme to, nestratili jsme humor, nestratili jsme naději a odvahu do života. Když se asi před 5 lety převáděl ten systém sociálních dávek z papírových kolonek na úřadě na počítačovou síť do programu, tak v první měsíc po tom, co se to zavedlo, jsme nedostali dávky.
druhý měsíc jsme nedostali. Přišli jsme tam a oni nám vrazili papíry do ruky a my jsme je poctivě vyplňovali na každé dítě jeden formulář, na každého člověka jeden formulář. To jsou přídavky, to je sociální příplatek, nabídlení, to vás všechno ještě čeká, to si nepřeji, vlastně to vás nebudu varovat. No, těch lejster strašně moc a já už jsem to nevydržel a říkal jsem, prosím vás, jak to s náma uděláte, přeci nebudeme pořád takhle vyplňovat, vy byste měli sloužit nám a ne my vám. A on říkal, víte, co vy jste nám provedli? Vy jste nám zablokovali výplatu dávek na celý okres. A já jsem říkal, prosím vás, a jak se to stalo? No, vy máte 11 dětí, že jo? No, máme. My, když jsme zadali všechny vaše údaje, včetně údaje o počtu dětí do počítače, a to jsme nevěděli ještě nic, a spustili počítač a ten se pouští server přes noc, protože toho pochrostá a ráno to máme vyplivnuté, tak ráno se nám na obrazovkách objevilo error. A všechno zablokované. Tak jsme to spustili druhou noc znovu a ráno to bylo totéž. Nikdo si s tím nevěděl rady, tak zavolali toho nejvyššího, který ten program dělal, ten přišel, zkoumal a pravil, tady u té rodiny jste zadali nesprávný údaj, 11, to je dvojciferné číslo, to nesmí být, ten program je stavěný na jednociferné, jak to říkal Josef Lux, ten počítačový expert musí počítat s milionama téměř variant, které mohou nastat, tak tenhle počítačový expert počítal s milionama variant, které mohou nastat. Najednou zapomněl, že člověk má děti a to bezbrané malé dítě prostě kolabovalo celou počítačovou síť a nic nefungovalo. Takže život je někdy o něčem jiném, ale stejně je to nádherný, ať máte jedno dítě nebo 11. Hlavně, že se máte, tak se mějte. Ahoj.